Vítám vás všechny na nedělní části OpenAltu. Tohle bude v podstatě jedna z prvních přednášek v neděli. Předem se omlouvám, že mám tam pár videí a na livestreamu nepojede zvuk. V záznamech by to mělo být v pořádku. A teď v podstatě představím sebe a tu přednášku. Mé jméno je Michal Konečný, pracuji pro Red Hat, pracuji přímo specificky na Fedora infrastruktuře. Kdybyste se chtěli na cokoliv z toho zeptat, tak můžete, ale přednáška se tomu vůbec nevěnuje. Přednáška bude o free software gamingu na Linuxu, protože všichni máme rádi svobodný software a spousta z nás ráda hraje. Takže tím pádem začnu. Tady je v podstatě, o čem budu mluvit. První budu mluvit něco jenom málo strašně o svobodném softwaru, co to vlastně je. Pak se budu věnovat svobodným hrám, svobodným herním nástrojům a v poslední řadě ještě svobodným herním engineům. Takže ještě jedna věc, na kterou bych mám zapomněl. Bude tu menší soutěž během toho. Výhrou je tady teď ten plyšovej tux. A v podstatě se budu ptát během přednášky na otázky. Můžete i tipovat. Není to nic, co jako předpokládám, bude spousta lidí vědět z hlavy. A pokud ten, kdo bude mít na konci nejvíc odpovězených věcí, vyhraje toho tuxe. Nebo se aspoň nejvíckrát trefí. Je to i o štěstí. Takže svobodný software. Co je svobodný software? Svobodný software oproti běžnému softwaru nebo uzavřenému softwaru je definován tím, že vám umožňuje s tím softwarem v podstatě svobodně nakládat a provádět s ním, co potřebujete. Můžete si ho skopírovat, můžete si ho upravit, jak potřebujete, můžete ho použít, jak chcete, nic vás v podstatě v tomhle neomezuje. Tam samozřejmě záleží trochu na licenci. Z pohledu licencí budu brát v podstatě všechny licence, které umožňují nějakým způsobem ten software používat, upravovat a nějakým způsobem s ním svobodně zacházet. Ještě jedna věc, svobodný software versus otevřený software, jaký je v tom rozdíl? Otevřený software znamená, že máte přístup ke kódu, ale neříká to nic o tom, jestli ten kód můžete vlastně vůbec nějak upravovat nebo vůbec s ním nějak nakládat, jak chcete. Většinou to bývá, že tam je nějaká licence, která umožňuje se nahlédnout do toho kódu, což je jako samozřejmě lepší, protože aspoň víte, co v tom je, ale problém je v tom, že nemůžete s ním dělat nic. Takže v podstatě, jakmile ta firma, která třeba se o to stará, přestane fungovat, tak skončíte se softwarem, který sice máte přístup ke kódům, ale už si nic neopravíte, protože by to porušilo licenční podmínky a v podstatě byste mohli jít dej sedět. A v tomhle tom je strašná výhoda svobodného softwaru. Nevýhoda je, že většina těchto projektů je komunitních, vývoj trvá velmi dlouho, což je vidět právě na spoustě těch free her, že ten vývoj je, jako začínal hodně v minulosti. Ale výhoda je, že prostě pak můžete klidně ten kód, co někdo napsal, skopírovat, udělat si tu hru podle sebe, upravit si to, jak potřebujete. Po případě software obecně. A teď se dostaneme k free software hrám. Tady bude v podstatě seznam různých her, který jsem si vybral. Je to taková všeochuť. Našel jsem nedávno, právě když jsem tohle dělal tu prezentaci, nevím teď přesně, jak to jmenuje, mám tam někde link. Je to v podstatě Wikipedie, která obsahuje všechny hry, které jsou svobodné, a co jsem koukal, je tam 1138 záznamů, takže všechno tady nebude. Určitě jsem něco důležitého zapomněl. První tady zmíním Zero AD. Zero AD je v podstatě strategie, která je vyvíjená skupinou, která se říká Wildfire Games. Je to, dá se říct, komunitní projekt, přispívat tam může kdokoliv, není to ničím omezený. Je to klon, dá se říct, Age of Empires,
ale napsaný od nuly, není to žádná kopie. A teď právě jedna z těch soutěžních otázek. Když si myslíte, že tenhle projekt začal? Když začal vývoj na něm? Můžete ji typovat. To je moc... To je to starší? Ne, je to starší. To je ještě furt. No, skoro. Jo, 2001. Takže 2001 začal vývoj, takže jak vidíte, už to běží 21 let. V současné době, co vím, mají verzi 0.22 nebo tak nějak. Verzování není úplně důležitý, protože ta hra je v současné době plně hratelná. A protože obrázek řekne více jak 1000 slov a video ještě víc, tak mám tady připravený právě video a budu postupně pouštět. To spíš jenom ukázka toho, jak vlastně ta hra vypadá, to můžete očekávat. Musím říct, že na svobodný projekt je to graficky opravdu dobře udělaný a je tam vidět, že tomu ty lidi věnují dost. Většina těch free software her, co jsem měl možnost vidět, většinou graficky není až tak dobře udělaná. Já nechám ke každému tomu jenom asi krátký video, protože nebudu to pouštět celý. Protože máme toho hodně před sebou. A omlouvám se, kdybych všechno nestihl. Jak vidíte, tak vypadá to dobře. A je to furt, ten vývoj je vidět, že furt běží dopředu. Ta verze, co byla tady ta 0.25 alfa, tak ta je tuším vyšla nedávno, pár měsíců zpátky, takže jako je to aktivní projekt. A jako všechny free software projekty samozřejmě se kouká po nových kontributorech, takže kdyby někdo chtěl přispět, můžete, je to zajímavý projekt. Tak, další velmi známou je Battle for Westnoth. Battle for Westnoth, ještě než teda tohle to řeknu, tak se zeptám zase na začátek vývoje. Kdo by věděl? Je trošku novější. To už je zase trošku starší. Jo, 2003. Takže ano, 2003. Právě protože je 2003, tak oni v podstatě nedávno... Mám dojem, že ta myšlenka právě vznikla ještě o rok dřív, protože oni minulý rok oslavili, nebo letos oslavili 20. výročí jako Battle for Westnoth. Takže, ale co jsem koukal právě do repozitáře, tak začátek repozitáře 2003. A oni na základě toho, že měli vlastně to 20. výročí, nebo že se blíží, tak se jim podařilo dostat hru na Steam. Takže můžete zahrát i na Steamu, je naprosto zdarma. Takže v tomhle tom je to pořád jako svobodný. A co teda Battle for Westnoth je? Je to tahová strategie, kde v podstatě máte nějakou menší armádu, snažíte se zničit nepřítele, můžete stavět jednotky a jednotky vlastně mají každá zkušenosti, dají se vylepšovat. Osobně se mi na tom nejvíc líbilo to, že ty jednotky nemusíte vylepšovat vždycky stejně, takže ten vývojový strom prostě té jednotky, jak se vylepšuje, jde pořád dál. Samozřejmě, když přijdete o hodně vylepšenou jednotku, tak je to takový už hodně špatný. A k tomu pustím krátký trailer. Kdyby to někoho ještě zajímalo, tak tahle hra má kompletní český překlad, který je hodně dobrý, hodně dobře udělaný.
a je vidět, že prostě tomu spousta lidí věnuje spoustu času. Je to, jako každá tahovka, je to taková zábava na dlouhé zimní večery. Jo, tohle je na free software hrách většinou naprosto skvělý, že tam je spousta různých addonů, spousta různých map, které v podstatě jsou vytvořeny komunitou, protože mají přístup, dá se říct, k celému kódu, takže můžou vytvářet i hodně. Tuším, že na Battle for Westmoc jsem viděl minimálně 5 věcí, které to úplně předělali celý. Tak. Dobře, takže další, Open Arena, to asi všichni znáte. V podstatě je vyvíjená Open Arena týmem, jedná se o FPSku. Původní zdrojové kódy jsou vlastně postaveny na Quake 3, který byl oficiálně ID Softem vlastně uvolněn. Ten engine se jmenuje ID Engine, já mám dojem ID 3 Engine, nejsem si teď jistý. A tihle vývojáři ho vlastně převzali a tu Open Arenu z toho vytvořili s tím, že vlastně všechny modely, všechny mapy a tohle všechno je vytvořený znovu, protože k tomu přístup nebyl, ale ten kód díky tomu, že měli přístup k tomu oficiálnímu, tak využili a z toho ještě přidali pár zlepšení, takže vznikla dost dobrá multiplayerová střílečka, která je pořád ještě vyvíjená, pořád tam přibývají nové věci, což je právě u těch free software věcí naprosto skvělý. Dobře, takže já se opět zeptám, když si myslíte, že začal vývoj na Open Areně? Ne. Je to starší trošičku. Zase trošičku mladší. Ne. Ještě někdo? Ještě je tu jedna možnost. Ano. Dobře, a já teda zrovna pustím ten. Mám tu jenom krátký takový videjko. No, krátký, já ho potom si asi možná stopnu. Tak, je to jenom ukázka toho, jak to vlastně vypadá. Dost se to podobá právě Quakeovi trojce. V podstatě spousta věcí je tam převzítá. Akorát všechny, jak vidíte, všechny ty modely a všechno muselo být převytvořený znovu, protože tak k tomu práva nebyly. To nebylo otevřené. Většinou, když nějaký velký studio uvolní nějakou hru, tak uvolňují jenom kódy a veškeré modely, textury a všechno je potřeba v podstatě vytvořit od nuly. To je jedna věc. Jo, to je jedna věc, ale druhá věc, že oni ani k ním neměli jako přístup, že oni nebyli otevřený. Jo, že ono možná bylo přístup k pár asetům, ale jako ty byly low poly a nebyly úplně ideální. Tak, to stopnu. To byla jako ukázka, to stačilo. Tak. Další věc, kterou zde mám, je Wildlands. Nevím, jestli to někdo z vás zná. Já jsem na to narazil, když jsem hledal něco, co by vypadalo jako Settlery 2. A říkal jsem si, že si to zkusím.
Hrál jsem to, strávil jsem nad tím spoustu hodin. Je to ideální hra, když chcete dělat i něco jiného, takže si tam něco připravíte a ono to pak strašně dlouho trvá, než se to udělá. Takže jsem mezi tím třeba pracoval na překladech Wildlands. Tahle hra je vyvíjena Wildlands Development Teamem. Je to v podstatě skupina lidí, kteří jako pracují na tom. Dá se říct, že v podstatě všichni, co na tom nějakým způsobem přispívají, pořád samozřejmě hledají další a další lidi, protože je to v podstatě velký projekt na to, že je to otevřený software a potřebují kolem toho velkou komunitu. Přibírají lidi pořád, takže kdo by chtěl, může se podívat i na ten link, co je dole. Slidy budou všechny potom k dispozici, takže ty linky jsou. Snažil jsem se to přidat ke každému projektu, abyste potom mohli když tak se podívat. A teď zase otázka, začátek vývoje u tohle. Tohle je teda novější než Open Arena. No. Jsi štěstně vedle. 2009. Ano, 2009. Jak vidíte, je to taky přes 10 let ve vývoji. A v podstatě nejsem si teď jistý, jestli oni už vydali verzi 1.0. To si teď nejsem jistý. Ale každopádně jako ta hra je v hodně dobrým stavu. Je plně hratelná. Narazil jsem na nějaký problém v poslední verzi, co jsem hrál, tak měl nějaký problém sice s umělou inteligencí. Ona totiž nějakým způsobem, když člověk uloží hru a znovu načte, tak ona se přepne do nejtěžšího nastavení a to jsem teda moc už nedával. Takže to byla nějaká chyba, ale říkali, že to zkusí opravit v další verzi a nejsem si jistý, jestli od té doby už vyšla. Tak, jo, a ještě ukázku, krátkou. Z toho ukážu jenom kousek, ono tam, to v podstatě pořád vypadá stejně. Koukám jenom, že ta, nenašel jsem v lepší kvalitě, to se omlouvám, ale v lepší kvalitě jsem prostě nenašel video z Wildlands. Bylo to takový... Ono totiž je problém, že ta hra je prostě strašně dlouhá, když už najdete gameplay, tak má několik hodin. I když přesto, že tam jde zlepšovat nebo zrychlovat čas. Takhle nějak vypadají bitvy, takový nějaký chaos, kdy tam spousta jednotek se snaží bojovat. Jestli jste někdy hráli Settlery, je to naprosto stejný způsob. Stavíte kasárna co nejblíž prostě nepřátelských hranic a pak na nepřátelský kasárna, kdyby vyšlo ten útok. A oni se tam ty jednotky z těch nejbližších kasáren sejdou a jedna z armád nakonec vyhraje. Tak, to nechám jenom kousíček, aby jsme stihli všechno. Tak, vrátím to zpátky na přednášku. Tak, tady je něco hodně známého, to většinou každý už viděl. Je to v podstatě Super Mario s Tuxem, takže Super Tux. A ten má jako vývojáře vlastní tým. A je to 2D plošinovka inspirovaná Mariem, nevím, co o tom víc říct. Máte tam krásného Tuxíka, hlavní roli, který tam skáče prostě. A jenom z toho krátká ukázka. Jo, ještě se zeptám teda začátek vývoje, než pustím tu ukázku. Kdo by věděl tady u tohoto projektu? Ne, je mnohem starší. 2002. Je to opravdu, jak vidíte, prostě 20 let ve vývoji. A ta hra jako za tu dobu samozřejmě se posunula. Jo, ale v podstatě přemýšlím, kdy vydali poslední update, nebo poslední verzi. Je to v podstatě Super Mario, akorát s tučňákem. Tohle je ukázka, tuším, projití úplně prvního levelu. Vidíte, tak na vás útočí sněhový koule na nožičkách. Je to taková prostě jednoduchá hříčka, kterou můžete si klidu zahrát.
Můžete se podívat na všechny zdrojové kódy, podívat se, jak to vlastně funguje. Všecko tohle je k dispozici. Tak, přemýšlím, jak dlouhá ta ukázka je. Přemýšlím, že moc dlouhá nebyla. No, pro ukázku to stačí, takže já to stopnu. A přesuneme se k dalším. Jo, dole zase máte odkaz potom, kdybyste někdo chtěl se podívat nebo zapojit do vývoje, kde se dá jako připojit. Většina těchto her, co tu mám, je furt aktivní, pořád se vyvíjí. Není to teda úplně pravda u všech, u některých je třeba, že poslední update byl před rokem, ale to neznamená, že se na tom ještě nepracuje, jenom že prostě ty lidi jako nemají za tolik času. Tak. Beru další, to je Super Tux Kart, taky takový známý, kdo zná Mario Kart, tak tohle je v podstatě předělávka se Stuxem. Zase vyvíjí to v podstatě komunita, akorát je pod Super Tux Kart Team. Je to arkádové závodění, máte tam spoustu různých zvláštních vozítek, kterýma můžete závodit. A jsou tam i nějaké módy, které jsou převzít i z nějakých novějších věcí, jako třeba ten fotbal s autama. A schválně si tipněte začátek vývoje. Tohle je zatím nejstarší titul, který tu mám. 2000, ano. Kdo to řekl první? Jo. Tak. Tak a teď ještě ukázku. Krátkou. Toto je v podstatě trailer na poslední verzi, která vyšla. Jo, jinak, kdyby vás to někoho zajímalo, tak všechny tyhle věci, nebo většina těchto věcí je zabalená ve Flatpaku, protože díky tomu, že je přístroj ke zdrojovým kódům, tak se to mnohem líp balí. Ale je to... Může to být i složitější, zvlášť když je to trošku outdated. Takže přejdeme k dalším. Tohle nevím, jestli spousta z vás zná. Je to v podstatě, když vyšel Rockitar na PlayStation, tak, nebo na Xbox, tak v podstatě vzniklo něco takového jako open source project nebo free software project. Jmenuje se to Threads on Fire. Je to dělaný tak, že nepotřebujete ten kontroler, dá se použít, ale je to dělaný tak, že držíte klávesnici a používáte F klávesy. Dá se s tím jako docela dobře hrát. Zkoušel jsem to kdysi dávno, je na to spousta písniček, většinou teda bez hudby, že hudbu musíte jakoby stáhnout bokem, protože na to nemají práva, ale jako ty samotné tabulatury a všechno je v podstatě přímo v tom. Vývojáři jsou v tomhle případě tři. Nenašel jsem nikoho dalšího, že by tam uváděli tohle. No, je tam spousta dalších lidí, hlavně co se týče různých songů, má to obrovskou databázi těch songů, ale vývojáři jako takový jsou tři uvedení. Rozhodně doporučuji vyzkoušet, když si chcete jenom takhle zablbnout. Jenom to chce mít klávesnici ideálně bezdrátovou, kterou si můžete prostě vzít do ruky. Po případě ten ovladač, ale ten ne každý má. Jo, a ještě se zeptám na začátek vývoje zase. Kdy si myslíte, že tohle to vzniklo? Je to relativně malý projekt, takže... Ne, je to starší v tomhle tom. Tady v tomhle případě musím teda říct, že už
od 2016 jsem viděl poslední update. Ta hra je jako kompletně použitelná, kompletně můžete hrát, ale už tam prostě nevychází nový updaty. Takže ten vývoj je relativně mrtvý. Je to trošičku starší ještě? Ještě? Ano, 6. Tak. A ukázka. Nám z toho ale pustím jenom kousek, protože jinak je to celá písnička. Schválně, kdo pozná písničku. Jo, přesně tak. Jo, takhle nějak to vypadá. A v podstatě ty odpovídají těm klávesám, který mačkáte, ty tlačítka, takže to víc už to pouštět nebudu. Tak, a vrátím se zpátky k přednášce. Tak, a jako poslední jsem si to vybral něco speciálního. Nevím, kdo z vás zná roguelite hry. Tohle není nejstarší roguelite hra, ale je to jedna z hodně starých, která je free, je v podstatě pod svobodnou licencí. Nejsem si teď jistý přesně pod kterou. Jmenuje se NetHack. A jak většina těch roguelite her je, pokud vezmete prostě ten žánr jako ten původní, tak vy jste na té mapě jeden z těch znaků, procházíte dungeony, které jsou v podstatě všechny dělané tomhle ASCII-artu. Jak vidíte, tak vývojář je Stichting Mathematisch Centrum. Vzniklo to jako školní projekt v podstatě v tom matematickém centru. Je to nejstarší věc, kterou tady mám. A doteďka se vyvíjí, ještě pořád se tam objevují updaty na tuhle věc. Tak schválně stipněte začátek vývoje. Jseš blízko, ale je to ještě starší. Kolik? 85. Ano, 85. 1985 a od té doby se to stále vyvíjí. Ono jich vzniká furt, on dokonce existuje na... Jo, jo, to pak od otázku. Že později v 90. letech vyšla ještě SDL verze, která byla grafická. A co se týče jako těch roguelite her, vím, že jeden rok jsem viděl přednášku, nevím teď přesně, na které to bylo konferenci, a člověk říkal, že vyvíjí v podstatě vlastní engine pro roguelite hry. A v podstatě grafický znázornění může být jakýkoliv. Když si vezmete, tak dneska v podstatě ten roguelite prvek nebo roguelike prvek se používá ve spoustě her a většinou se z toho bere to automatické vytváření toho prostředí, to generování těch map a to, že vlastně když umřete, tak začínáte od znovu a znovu se to přegeneruje. Takže tenhle ten prvek se používá dodnes. Tak, jo, ukázku. Tahle bude vtipná a docela dlouho mi trvalo, než jsem našel něco, co jako vypadalo aspoň trošku použitelně. Jak vidíte, tak vývoj je teda, tady je napsaný 2003, to video je starší, ale jako vývoj, pokud vím, furt ještě funguje. No, takhle vám to nějak prostě ukazuje příběh toho světa. A takhle nějak to vypadá. Vlastně nahoře máte status, co vám vypisuje, co se děje a hýbete s tím svým. Většinou u těchto her, aspoň těch, co byly vyloženě takhle přímo v terminálu, tak většinou bývá problém se naučit ovládání. Je to něco jako v podstatě Vim hra, když to tak vezmu.
Takže klávesové zkratky je potřeba se naučit. Nejznámější z tohohle stylu her je vlastně Angband. Ten většina lidí zná a ten je dost rozšířený. Je to v podstatě moderní předělávka toho NetHacku. Tak, přemýšlím, jak je to dlouhý teď. No, to je dlouhý moc, takže to už stopnu. V podstatě takhle to vypadá. No. Postupně objevujete. Já to jsem nechtěl. To nevadí. A, tak, se vrátím zpátky k přednášce. Takže, to bylo všechno, co se týká free software her, co tu mám ukázanýho. Vidím, že čas už nám docela plyne, takže se přesunu k další části. Teďka budu mluvit o herních nástrojích, které jsou v podstatě svobodné, můžete použít na co chcete a jsou vyvíjeny komunitou. Jedná se o nástroje, které vám umožní buď hrát nějaké hry. Většinou je to teda, že umožňují hrát nějaké hry, anebo třeba je to open source alternativa k nějakým storům, které jsou. Je to většinou, to komunikuje stejně s jejich API, ale můžete aspoň mít svobodný software na tohle. Takže první věc, kterou tu mám, je Proton. Tak. U Protonu, ten je relativně známý, je novej. Lidi se docela je známý právě kvůli tomu, že díky němu můžete dneska na Linuxu hrát spoustu her, které dřív nebyly hratelné. V podstatě je to vrstva kompatibility pro Windows hry. Není to emulátor, jak někteří právě říkají, že on totiž je postavený na Wine. A akronym Wine znamená Wine is not an emulator. A oni v podstatě to není emulátor, když se podíváte do toho, jak to funguje, tak oni se snaží nějakým způsobem, jak kdyby ty knihovny, které jsou na Windowsech a které ty hry potřebují, ne emulovat, ale v podstatě jak kdyby převytvořit pro Linux, aby fungovaly. Spousta toho funguje, je to, jak jsem říkal, postaveno na Wine. V současné době, co jsem koukal, je pod Protonem jako nastavený jako hratelných asi 7000 titulů pod Linuxem, takže což je hodně pěkné. Spravuje to Valve, ale i tak je to pod otevřenou licencí a kódy jsou normálně k dispozici. Mám ještě něco? Jo, ještě jsem chtěl zmínit Proton GE. To GE znamená Glorious Egg Roll, kdyby to někoho zajímalo. A Proton GE je v podstatě, dá se říct, Proton, který spravuje jeden člověk a přidává tam všechny peče, které k tomu oficiálním Protonu ještě nejsou schválený, protože jsou experimentální nebo nějaký jiný věc. Takže pokud vám něco nejde, dá se použít ten Proton GE. A přemýšlím, jestli ne, dobrý. Tak, a zeptám se, jestli někdo ví, kdy tohle vlastně vzniklo, kdy ten Proton vznikl. Zase soutěžní otázka. Ano, 2018. To je přesně ono. Tak. Tak, toto je ukázka, jako co vlastně díky Protonu vzniklo. To je Steam Deck. Zároveň je to trochu i reklama na to, že potom mám Steam Deck Workshop po téhle přednášce. Takže můžete klidně přijít a vyzkoušet si ho. Budeme tam mít k dispozici pár Steam Decků na vyzkoušení. A budeme tam zkoušet i možná nějaký speciální věci k tomu připojit. Každopádně nebýt Protonu, tak zařízení jako Steam Deck, který běží na Linuxu, v podstatě nemá šanci vzniknout. Valve už se o to jednou pokoušel v historii. Vytvořil Steam Machines. Nevím, kolik z vás zná Steam Machines, protože to byl relativně fail. Oni totiž předpokládali, že když začne takhle velká firma vydávat prostě z herní stroje, které budou mít předinstalovaný Linux a budou mít předinstalovaný Steam, tak že prostě vývojáři začnou předělávat hry na Linux, což se jim nepovedlo. Takže díky tomu, že tam bylo strašně málo her, které byly podporované, tak v podstatě neměli šanci jako uspět.
Ale díky tomu Protonu, který vlastně vydali a zajistili to, že ta kompatibilita tam je, tak je možné vydat něco jako Steam Deck. V mém osobním případě třeba na Steam Decku mám hratelnou polovinu veškeré své Steam knihovny. A to ještě většina té Steam knihovny není projítá tím verifikovaným programem, takže tím pádem neví. Tím pádem to může fungovat, nemusí. Tak, další věc, kterou tu mám, je Vulkán. Vulkán je v podstatě grafická knihovna. Vznikla jako multiplatformní grafická knihovna. Vznikla jako náhrada za OpenGL původně. Stará se o ní skupina, která se jmenuje Kronos. Vulkán jako takovej je kompletně vlastně svobodný. Můžete si do něho přidat, co chcete. Nevím, jestli jsou tam nějaké omezení, co se týče některých věcí, ale jako je podporovaný na všem. Na Macu je tam Metal verze, která vlastně přehazuje vlastně z Vulkánu na Molten. Z Vulkánu na Metal. Oni mají nějakou vlastní grafickou knihovnu. A pod Linuxem existuje spousta právě nástrojů, který používají Vulkan k tomu, aby předělali DirectX koly. A Vulkan samotný je přímo i na Windowsech podporovaný. A umožňuje, co je hlavní výhoda Vulkanu, že na rozdíl od OpenGL umožňuje vyložení nízkoúrovňový přístup ke grafice, takže můžete si hrát i s bufferem přímo na grafice a podobné věci. Jak tu bylo včera na přednášce od Firefoxu, není to úplně 100%, protože každá ta grafika je trošku jiná a je to problém, že nějaký způsob abstrakce většinou člověk chce. Každopádně, co jsem slyšel od vývojářů, co se věnujou hernímu vývoji, tak říkali, že Vulkan je prostě jako oproti OpenGL opravdu krok dopředu. A hlavní výhoda je multithreading, který OpenGL v podstatě nemá. Tak, schválně, kdo si tipne, kdy Vulkan vlastně vznik? 2016, ano. Takže tady to bylo. K tomu nemám teda žádnou ukázku. A ještě si to ověřím, ale myslím si, že nemám. Dobrý, nemám, takže budu pokračovat dál. Tak, a teď se dostáváme už v podstatě k manažerům. Tohle v podstatě launcher pro hry. Lutris umožňuje relativně spoustu věcí. Má integraci i několika storů, má tam integraci vlastně Steamu, má integraci GOG, umožňuje samozřejmě i lokální hry si rozehrát. Hlavní výhoda, co umožňuje, že umožňuje používat, že má custom skripty, takže spousta těch her má připravený prostě skript, který jenom spustíte a nainstaluje se. To jsem říkal. A má přímou integraci Vulkanu, Protonu a dalších nástrojů. To znamená, není problém u té hry si prostě přepnout, teď chci Proton tenhle a tenhle, teď chci Vulkan zapnout pro tohle, nebo Vulkan v případě většinou DXVK v tomhle případě. A po případě další věci, které jako můžete různě zkoušet, Proton Tricks, Fine Tricks. Je to opravdu jako dobrý nástroj. A pokud máte knihovnu, která je herní knihovnu, která je rozházená všude možně, tak Lutris je dobrá volba. I když poslední dobou ho překonává tenhle ten, jak vidíte, i vypadá mnohem líp. A je to Heroic Games Launcher. Proč se jmenuje Heroic? Protože jeho první věc, kterou přidal a kterou právě Lutris neumí, je přidal Epic Game Store podporu. Je to taky launcher pro hry. To má pro více obchodu, ten hlavní rozdíl oproti Lutrisu je, že má i Epic, což se nedávno jim rozbilo, protože Epic změnil něco v API, aniž by to dal komukoliv vědět a jim to přestalo fungovat, ale už to mají fixly. A
jak je vidět, tak to má pěknější uživatelské rozhraní než Lutris. Aspoň mě osobně se teda víc líbí a přijde mi takový pěknější. Osobně jsem ho nevyzkoušel. Já mám většinu knihovny na Steamu, ale viděl, zatím, co jsem o něm četl, tak vypadá jako hodně zajímavý projekt. Tak, je další nástroj. Ještě jsem se mohl zeptat, jo, u tohoto se taky teda zeptám na release. Kdo by věděl? Je to relativně nový projekt, vznikl teprve nedávno. Kolik? 2020. Ano, 2020. Takže 2020 a teď ještě Proton Upcute. Tohle je taková malá utilitka, která vám umožní spravovat různé verze utilitek nebo utilitek Protonu. Většinou Proton GE se používá, pak je tam ještě LuxTorpeda, je tam podpora ještě pro více věcí a v podstatě přímá integrace do Steamu. To znamená, že vy tady přes tohle jenom nainstalujete tu věc, on si sám většinou detekuje, kde je Steam, to tady vidět. A když prostě potom pustíte Steam nebo restartujete ho a podíváte se na compatibility tools, tak tam vidíte ty tooly, co on nahrál. Přičemž vám právě řeší i updaty. Jo, musíte ho samozřejmě pustit, ale jako řeknu vám, že je třeba nový update pro LuxTorpedu a sám si to pořeší. Tak. Tady je jenom toto. Tak, schválně, tady taky se zeptám na release. Je to nový? 2021. Jo, 2021. Vyšlo to minulý rok a docela rychle se to rozšířilo. Tak, tady tohle je dost zajímavý nástroj, který mám osobně strašně rád a jsem strašně rád, že něco takového vzniklo. LuxTorpeda slouží jako nástroj, který vám umožní na Steamu hrát hry, které nemají nativní engine v nativním engineu. Je to daný tím, že oni mají v podstatě, když se nahraje tahle vrstva, funguje to jako compatibility tool pro Steam, takže přímo ve Steamu si vyberete, že to chcete spustit přes LuxTorpedu. On už si detekuje, co je to za hru a podle toho vám spustí většinou open source verzi toho engineu. Po případě nějakou verzi engineu, která už není jako dostupná na Steamu. Funguje to skvěle třeba pro Morrowind, kde je OpenMV, pro Jedi Knight, Jedi Academy, kde je OpenJK a spoustu dalších. Tak, jo. Jsou to neoficiálně Linuxové herní porty. Většinou to bývají open source engine, ale můžou to být i nějaký starý jako porty, který se už v podstatě nedají na Steamu sehnat, tak tenhle vám to zkusí prostě rozjet. Ne vždycky to funguje, ale je fajn, že něco takového funguje, že se to dá prostě použít. Je to kompatibilní vrstva pro Steam, takže dá se to v podstatě přímá integrace ve Steamu. Přes ten Proton Upcute je ještě jednoduchý to vlastně navíc nainstalovat, protože tam si to jenom vyberete, ono to nainstaluje přímo do Steamu a na Steamu už pak vyberete LuxTorpedu pro ty tituly, které jsou vlastně podporovaný. Vidíte, tam i GZDoom. Je tam spousta dalších věcí. Když byste klikli na ten link, tak oni mají vyloženě tam list někde všech těch věcí, které vlastně LuxTorpeda podporuje. Je toho hodně. A tipněte si teda taky release v tomhle případě. Tak. Těsně vedle. Ano. 2019. Tak, bohužel nám dochází čas a já mám hned tady ten workshop po tomhle, takže já jenom v rychlosti projdu, tím pádem už nebudu ukazovat rychle ukázky. Takže gaming engine. Tohle jsou úžasné věci, které lidi dělají. Prostě staré hry, které vyšly dávno, tak v podstatě potřebujete furt tu hru jako takovou, protože on s ní bere všechny asety, ty nejsou otevřený, ale celý ten engine je většinou přepsaný od nuly. Zrovna OpenMV je prostě engine pro Elder Scrolls 3 Morrowind, vyvíjí ho komunita kolem OpenMV, už tuším, jsou za verzi 1.0, takže už je to plně hratelný s tím, že přidávají nový featurey pro quality of life.
Je to fakt, musím říct, úžasný projekt a pořád se vyvíjí dopředu. Tak. Další je tady OpenRA. Kdo zná starý strategie od Westwoodu, bude tady jako doma. Je to v podstatě Open Engine pro právě ten, já teď nevím, jak ten engine se přesně jmenuje. Je to engine, který vlastně pohání Red Alert, Command & Conquer, Duno 2000, tuším, že dokonce CAC s Tiberian Sun, na tom teď pracuju, aby to tam fungovalo. Je docela vtipný, že v multiplayeru v tomhle engineu si můžete vybrat z kterékoliv té hry jako frakci a bojovat proti sobě, takže můžete jít třeba s Nodem proti Sovětům a podobné věci. Takže po případě proti Adraidům, což moc nedává smysl, ale jde to. Jo, každopádně ta hra je plně funkční, co nefunguje úplně přechod v kampani. Když hrajete kampaň, tak videa a podobné věci nefungují. Tak, ještě tady je F-Heroes, ten je pro Heroes of Might & Magic 2. Existuje i pro Heroes of Might & Magic 3, ten se jmenuje IVMC a nedávno byl vydána nová verze. F-Heroes 2 nedávno vyšel v 1.0 verzi, takže už je kompletní a je kompletně hratelný. Pak tady mám Friablo, což je v podstatě Diablo 1, open source engine, který jde. Ten je furt ještě ve vývoji, ještě pořád není úplně v dobrým stavu, ale jako posunuje se dopředu. Ještě byl Diablox, nebo tak nějak se to jmenovalo, ale ten bohužel musel být stažený, protože oni to nebylo vytvořený od nuly, ale oni v podstatě reverse engineerovali ten kód, což zrovna není úplně ideální přístup a v Americe je tohleto vlastně trestné. Tak, pak tu mám OpenJK, což je na Jedi Knight Jedi Academy a Jedi Knight Jedi Outcast. Takže kdo z vás zná, je to možnost, jak si tyhle hry zahrát znovu. Zrovna LuxTorpeda má to pro tohleto podporu, takže pokud je máte ve Steam knihovně, stačí nainstalovat LuxTorpedu, switchnout na LuxTorpedu a pojedete. Pak tu mám Open Rollercoaster Tycoon. To zná teď tenhle ten Tycoon, kde vlastně stavíte zábavní park. Tak tohle je otevřená verze. OpenTTR, to už je v podstatě dostupný na Steamu. Rozdíl oproti originálu je ten, že nemáte původní asety ze hry, ale oni v podstatě všechny převytvořili, takže tam mají dokonce i nějaký vlastní, nějaký nový. Je to obudování dopravní společnosti, export, import. A pak je to ještě, pak to mám ScumVM. ScumVM už je poslední. A ScumVM je v podstatě engine pro starý Electronic Arts adventure hry. Dokonce se v tom dají rozjet i novější věci. Viděl jsem, že v tom někdo rozjel dokonce i Myst a podobný. Ale jako je to, funguje to většinou bez problému a můžete v podstatě v tom hrát libovolno. Hrál jsem v tom třeba Broken Sword. A to je všechno. Takže tady je odkaz jenom na LibreGameWiki, slidy jsou vlastně k dispozici. Ta LibreGameWiki je ta Wikipedie, o které jsem mluvil. A na konci ještě mám seznam open source herních engineů, takže já děkuju za pozornost. Trošku jsme přetáhli. A teď se zeptám moderátora, jestli sledoval, komu to vlastně. A. Ještě takže nevím, kde je pravda, ale hovorím, co dává za feedback publikum. 2002. Jo, může být. Je možný, že jsem hledal, že jsem to našel někde jinde jako nějakou scestnou informaci. Ona je druhá věc, že někdy ten projekt jako začne a pak na něm x let nikdo nepracuje.